3, 2, 1, start. A jo, 3, 2, 1. A jdem. Hurá! Hurá! Pořádně si to užijte. A teď mi začal čas. Tak co, Helenko, první pocity? Jo, dobrý. A už bych skončila. Tak jdem na to. Ještě 10 kilometrů. Tak, dobíháme ke druhému kilometru. První 2 kilometry byly pěkně na nic. Běželi jsme totiž po tomhletom poli a tamtom poli. Teď jdeme doprava. A mým cílem je uběhnout to. Nic dalšího. Prostě doběhnout 10 km až do cíle. Takže jsem si nastavil svoje vlastní tempo. Běžím si ve svém tempíčku. Jenže problém je, že moje tempo je pomalejší než všechny ostatní tempa. To nevadí. Někdo poslední být musí. A dneska to může být zrovna jen já. Tak uvidíme, jak to bude na 10. kilometru. Tak, 4. kilometr. Pořád běžím. Pořád mě to jde. Právě jsem proběhl vesnicí, bystro od Čičány Číco. Každopádně strašně milí lidé. Ukázali mi, kudy běžet. Pár už nikoho nevidím před sebou. A to je tedy můj osud. Zatím se mi pořád daří běžet. Příště budu pracovat víc na artikulaci. A zvládám to. Čas je zatím 6,51 na kilometr. Good. Tak, 6. kilometr. Stále běžím. Pořád to jde. Ještě 4 zbývají. 4 kilometry, už tam budu. Začínají mě docela bolet lítka. Měl jsem epizodu, kdy mě píchal v boku. Nechytal jsem dech. Ale do chvíľku se to spravilo. Potkal jsem spoustu milých lidí. Hezky mi zatleskali. Dali sílu běžet dál. Samozřejmě. A tak běžíme 4 kiláčky a budeme v cíli. Hip, hip, hurá. 8. kilometr. Jup, je. Už tam budem. Nevěřím tomu, že mám za sebou 4 pěšiny závodu a pořád běžím. No, každopádně, teď jsem měl občerstvovací stanici, perfektní předání jako na olympiádě. Kámo, brácho, ani kapku jsem nevylil. No nic, běžíme dál. Ještě 10 kiláků. Tak, podle všeho je tohleto hřbitov. A podle hřbitova by tady za rohem měla být cílová rovinka. Tak se jdem podívat, jak to tady vypadá. Páska vede. A koukejte na to. Cílová rovinka. Tak jdem na to. Před hodinou jsme vybíjali. A teď ten full sprint. Tak pojďme. Jo, už tam budu. Jo, nazdar. Ahoj kluci. A jsme tady. Si to dá hezky na socky potom. Děkuju. Jak šikovně doběhl v čase 1:15.